Dovolte, abych si s váma podělil o jeden vtip, který mě opravdu pobavil. Já ho uslyšel předevčírem a říkal mi ho kamarád a on říkal, že vtip je, že zemře Andrej Babiš. A teďka, to není ono. A teďka se ho ptají, jestli chce do nebe nebo do pekla. A on říká, no a můžu si to jako nějak prohlídnout, abych věděl? No můžete, tak co chcete dřív? Tak to peklo bych se podíval. A jde do toho pekla, tam nějaký lidi hrajou biliár, někdo tam karty tako hraje, holka se tam slíká, utyče. On říká, no, a to nebe, jak to vypadá? A tak to nebe, a tam takový anděl pořád hraje na loutnu. A Babiš říká, no tak já nevím, tak asi to peklo teda, že bych vybral. Tak jo, dobře. Teď tam přijde, okamžitě dostane bičem přes držku. Jim, uklízet hajzly. A on říká, jak to, to bylo úplně, to byla kampaň.